Hola amigos, de Rastro, que estás? Já vás vítám všeho dalšího videa na škále Geek per CZ. A jestli jsme to podle názvu videa a podle této úvodní obrazovky, dá se říct, tak se jedná o další video ze hry The Sims 3 a to je již 12. díl. No a co stalo v minulém díle, se si říkáte, no kdo ho neviděl, tak se samozřejmě koukněte, ale kdo toho se nechce koukat na celý, což nevím kdo z vás je, nevím, neznám vás, tak se stalo to, že ona dostala, dá se říct, povýšení na agentku nebo mravnostní policistku, dobře. A tím pádem dostal i přidáno a on vlastně nic, on vlastně pořád to samý. Tak jo, a takže oni takhle to, oni teda takhle pokročili dobře a ještě na začátek bych se vám chtěl omluvit, počkej, já si zapnu stopečky. Víte mi, to, že to bude tak v pohodě. Ještě na začátek bych se vám chtěl omluvit za minulý díl, že byl takovej, jak to říct, takový horší, možná trošku. Akorát bylo to uklizeno, ano, bylo to uklizeno. Ne, bylo to způsobeno tím, že vlastně já jsem ho nahrál, byl takovej nudnější, já si myslím. Ono to bylo způsobeno tím, že já jsem ho nahrával v noci, asi v jednu ráno. A byl jsem už takový rozespalej a točil jsem ho asi, tuším, že nějak kolem půl druhý jsem to nějak zapíchnul a šel jsem rovnou spát, protože ono jakoby, když natáčíte takhle v noci, tak ono to docela unaví. Já jsem předtím vůbec nebyl unavený, byl jsem úplně včilu náladu. A prostě potom jsem najednou byl strašně unavený a chtěl jsem spát a všechno takhle, takže potom jsem šel rovnou spát. Tak a prostě nevím, čím to je způsobeno, ale on to docela unaví, no to mluvím. Dobře, tak to bylo jenom tak na začátek, že prostě bych se vám chtěl omluvit za ten minulý díl. Tak, to je tohle a teď co on udělá? Počkat, mám vlas, v pohodě. No to každý má vlasy, ale myslím jako, že v puse jsem měl vlas, tak. Mazej do práce, holka. Hodná. Máš teda hezký oblečky. Tak jo, a takže co on udělá? Takže on až se zbudí, tak sní zbytky sušenek. Vezme si tady, bude recyklovat toto. Co to je? Jo, to je v pohodě. To se taky dá a on má oblíbenou. Jo, třeba. Chce pracovat. On má oblíbenou elektroniku. Tak jim tam dáme elektroniku změnit na elektronika. A co mu to líbí? A společenskost, no tak tím pádem potom až se ještě probudí, tak zavolat si Míka a třeba klábosit jenom chvilku, víte co, ať není takový opuštěný. A potom si půjde zapasilovat a dáme překonat sám sebe, tak. Tak pojď, pracuj, teda tohle no, však víte co. Co to je? Maybe, no, to ale asi ne, protože tady má všechno jakoby vyšší cenu, víš co, takže na to se vykašli. Jakože vyšší ty body mu to dá, to co životní štěstí. Takže to ne. Oh, libově. Vydělává nějak hodně, ne? Jo, ona jakoby pracovala navíc, ne, tuším, že. Takže, jo, takže tak, no. Dobře, takže ona až přijde domů, tak se půjde, tak se půjde uklidit, ne, půjde uklidit, osprchovat se a potom třeba, já nevím, můžeš se ještě najíst. A potom nevím, co to je, jít do divadla, jež ne, no dobře, to taky ne, to jít do divadla jsem jí mohl nechat, protože to vlastně divadlo tam je, no, dobře, nevadí. Políbit, na to se vykašli, máš tady důležitější věci. A tak mazej, co ty, co ti je, jako, co ty chceš? Špině prostředí. No tak ale makej, jako. Co to je? S tímhle, protože s tím vždycky klábosíš, kámo. A no tak, hej, ale jako, tak to je špatný, tak zavolat si Mika klábosit, víš co, ještě potom. Jenže to bude zase, no, o půlnoci, teda. Tím pádem by to možná mohl stihnout, že to bude trénovat 8 hodin. Maybe. Uvidíme.
No, každopádně, ona co to dělá? Ona si čte, jo, v pohodě, takže tě mi jakoby jde nahoru zábava, to je v pohodě. No a potom půjde, potom to uvolní, potom půjde na záchod, tak schválně si to dá. Potom znovu si přečíst. Ne, počkej, znovu ne, lana, znovu si přečíst, ale tak to čti. A to teďka na úroveň 9, man, libově. Tak, co je tohle? Vylepšit něco? No, maybe. Ale co to je? Mistrně ován. Jo, tak to by se dalo. To by se snad dalo. A co to je? No tak má zajholka. Tak, běž. Běž, dělej. Tak. V pohodě, až přijdeš domů, tak si dáš něco rychlého k jídlu, víš co, lupínky. A co dělá? No nevím. A potom víš co, půjdeš spát, protože já jsem unavená jako nevím co. Co to je? Dívat se na film. Ne. Já jsem zlej. A budu zlej pořád. Tak jo, docela nám vydělává holka. Co se jí daří. Tak jo, sní zbytky sušenky. Teď se před chvilkou jet. No to nevadí, tak potom to uklidíš. I tohle, samozřejmě jsem myslel, a pak ty půjdeš spát. Tak jo, dobré, takže oni oba spěj. Já jsem si říkal, co to je za muziku, sakra. A ono to je ta muzika v tom rádiu, v těch simíkách, dobrý, v pohodě. Tak jo. Tak teda jo. A připravit sušenky, dosáhnu za hodinu. No, tak aspoň na půl jsi taková vyspalá, no, potom se vyspíš v pohodě. Sprchovat se? Počkej, já si to stlumím, ale já jsem se zase moc. Tak a až ty přijdeš domů z té práce, co budeš dělat ta dělka? Číst se, ne? Ha, jako vždycky. Nebude si číst. Až přijdeš domů, tak totiž uděláš jednu věc. A to je to, že jo, teď budeš čest. Ne, dáme, víš co? Třeba povídat si s partnerem. A ona totiž to vylepší na samočistící. Vylepší tam samočistící. Tady to nejde. Tady to taky nejde. A tady už nic není, jakože elektrické nebo. Jo, tady to ještě. Vylepšit na samočistící. Máš docela hodně práce, Lukáš, přijdeš domů. Tak jo, takže ty až staneš, tak. Jo, ty už vstáváš, pohodě. Takže to budeš recyklovat. Tak. Osamělý. Ne. Kolik? Minus 15. Pohodě. Tak, a dáš si rychlé jídlo, lupínky třeba, potom půjdeš na záchod, potom uděláš. Potom třeba víš co. Ne, hej, mě. Víte co? Víte co já udělám? Já jim udělám. Nebo ne, já jim udělám, ale udělám jednu věc. A počkejte, to je tohle. Vy už asi víte, co chci. Protože oni mají 14 tisíc. V podstatě, když to řeknu hodně, bo neví, co s tím. A já vím, co s tím. Takže tohle. Potom židle ke stolu, tu bychom mohli koupit nějakou tu. Třeba tuhle. Ta je dobrá. Jo, to je dobrá. To ještě pozměníme, to se nebojte. A tenhle třeba. Jo, ten je nejdražší. Myslím, že jim stačí tenhle. Tenhle. Ten je takovej, nevím, no. Počkat, ta tady má jaký. A já koupím tenhle. Když už tak. Tak už. Když už tak už. Takhle. Tak a. Ježiši. Tak počkej, tak vypnout. Tak. Teď už to bude, ne? No, jistě. Tak, takže počkat, takže to z toho můžu prodat. Oboje vlastně jsem teď prodal. A tím pádem teď můžu udělat jednu věc. A já nevím, kde to je. Tady to bylo, tady. Tohle jim koupím, víš co? Hej, co je? Hej, bro. To nejde dát sem. Jak to, že to nejde dát? Jo, jasný, protože tady je ten debilní teleskop, že? Který po ní tak tolik chtěli a teď ho nepoužívají vůbec. Tak. V pohodě.
A teď udělám ještě jednu takovou mini věcičku a to je. Já zde zase nevím, kde to je. Pracovat bude asi tady, že? Ne, to jsem nechtěl. Takovou jakoby knihovničku, to není ono. Počkej, tak to... Čeká, tak tady třídlo funkce, úložné prostory. Takovej, tyjo, vy víte, co myslím, vy víte, určitě já vím, že vy víte, co myslím. Ale sakra, kde to je? Co to je? Co? Ne. Záva, elektronika, potřebuji spotřebuje, že povrchy. Možná. Ty jo, já to nemůžu najít. Takový, jestli víte... Ale počkat. To jim koupím. Tak. Jestli víte, takovej, jakoby ten, takový ten zatočený, jakoby, když to řeknu hodně blbě. Ten, to tady nebude, tady to taky tuším nebude, ale můžu se kouknout, víš co, ne. Já vím, že vy víte, co já myslím. Ale počka, tady to někde musí určitě bejt. Já jsem se na 100% jistý, takovej... Něco s CDčkem, je to jakoby CDčka tam jsou v tom. Vy jste teď určitě tlučete na hlavu Majku, teď už to tam měl, je to tam a tam. Ale já to fakt nemůžu najít. Fuck yeah. Sakra, já vím, že vy víte, co myslím. Tak počkat, tak já to nějak tak prohledám všechno. A tady to prostě není, tady to není. To jsem si jistý, tak. Tady to taky určitě není, ne. Tady to taky určitě není, tady to není, tady to není, ne. Kde to krucinál je? Tady to není, tady taky ne, tady taky ne. Tak to, ale kde to je, sakra? Je to mě fakt štve. Sakra, já vím určitě, že vy víte, co myslím. Já tím jsem si na 100% jistý, že vy fakt víte, co myslím. A já koupím tohle. A já koupím drtičku. Že neříkej, že už jí mají. V pohodě, nemají. Nemají tady? Nemají, v pohodě. Dobrý, tak to. Ale... Jo, tím pádem můžeme vyhodit koš. To je dobrý, můžu vyhodit koš. Já vím, sakra, že vy víte prostě, co já myslím, ale já to fakt nemůžu najít, víte co? Prostě je to k tomu stereu, jakoby. Takový, jakoby zatočený, dá se říct, takový, jako na CDčka prostě to je. A já to za boha nemůžu najít, to už jsem fakt prohledal všechno, jako. To možná stříhnu a ozvu se vám, až to najdu, protože já to fakt chci najít a fakt by mě docela i přesto, že už to nějaké strany hledám, tak prostě by mě fakt zajímalo, kde to je. Tady to, no jasně. To je přesně ono, co jsem hledal. Tohle jsem měl na mysli. Tak. Dobře, tak to máme. V pohodě. No a vy jste si tam určitě tloukli do hlavy. Majku, je to tamhle. A proč nejdeš tam, je to tam. A takovýhle. Já vím. Co na možný. Stát se nevšim před... Ne. Nebudeš něčím přítelem, jako ty máš svého přítele, manžela teda. A tím pádem jako to už nemusíš mít jako další. To jako chceš podvádět? Nebo? Ne, samozřejmě, že vím, že myslí jako přítele, jako že přítele. A proč, jo, ještě. Počkat, ne. Tak. Já jsem říkal, že jim to ještě změním, že ano. Tak já nevím, tu židli bych jim docela... Že bych to takhle možná nechal. Tak já to trošku jenom tady to červený, jako to je dobrý, to je hodně dobrý, to se mi líbí. Ale možná by to chtělo třeba změnit trošičku, víte co? Takže bych tam dal třeba jenom takhle. Ne. Já jim to dám takhle třeba. To ne. Tohle, to je dobrý. Trošku třeba takhle. To srátko trošku tmavší. Tak. Teď ten stůl. Ten stolek bych chtěl taky trošičku možná.
Tohle to, jo, to jsou ty, že jo. No jasně. To jsou tyhle. Tak to bych tam dal třeba takový nějaký čit, takový až čistě bílý, možná. Zase jako až tak ne, ale možná třeba takhle. No, třeba tohle. A potom teď ještě tohle, to dřevo, že jo. No jasně. To je dobrý tohle, to je dobrý. Trošku takhle. Tak, v pohodě. No, a co tedy už dělat ale? Četovat s někým, no jasně no, to jsem přesně, ale fakt nekecám. Že s něho namysli to, fakt jsem mi to kupoval pro tohle, aby prostě s někým četovali, protože koukejte na něj. On je osamělej. A jako to se mi nelíbí. A co máš za problém s nečistým prostředím, jako teď fakt nevím. Zapnout, změnit na elektronika, tak. V pohodě, už není osamělý, a co to je? Cvičení, jasně, v pohodě, to se nevšímají. Tak, pro něho přijeli, on odjíždí, obráceně, pro ně, jo, pro něho přijeli a ona přijíždí. Proč měli stejné oblečení v práci? No, Vukars. Tak jo, a počkat, ona má neoblíbenější, já se nikdy nezapadl, klasický, takže klasický. Já myslím, že se na jejich práci, ne, to ne. Co to je? No, jasně. Tak mazej, ale makej. Hezky srkám u toho, když piju, přesně tak. Jsi asi všimla už většinu z vás. To je asi nějaký jídlo. Podávat oběd, víš co, sírový burger. A dáš si, jo, to jsem ještě chtěl koupit. Já dnešní díl bude takový nakupovací, protože tady jsem si prostě uvědomil, že tady mají docela malý množství, dáš si říct, těch věcí, co já jim chci koupovat. Koupovat, přesně tak. Co to je, automatná sklina, kofeinové pozbuzení, jo, tohle to jsem vlastně nechtěl teda tím pádem, já jsem chtěl tohle. A na dovolenku. Na dovolenku, tak. A to je všechno. Čeká, tak já to dám sám tenhle. A tohle to vlastně ten tady nemusí být. To jste mi taky psali. Do komentářů, že vlastně jsem ty telefony nemusel, to už jsem myslím, že jsme nějaké video. Že jsme nemusel kupovat, že tam mají všude po baráku. Že mají teda v inventáři. Tak. Jo, dám takhle doprostřed, ne, to je dobrý. Ne, to ne. Může být jenom uzdi, pokud vím teda. Proto to může být tady v majku, přesně takhle. Mhm, i jo. Hell yeah, man. Hell yeah, man. Tak. Novou ledničku vlastně nepotřebujou, že jo? I když jako máme na ní, ale na co? Tak, nový sporák, mají ten nejdražší, ne, tuším. Co? Nemají ten nejdražší, ale na co jim kupovat dražší? Tak. Pardon. A no, co bychom jim ještě mohli koupit? Asi všechno, možná. Když tak, možná to mají to nejlepší, ne, z prchu, že jo, vlastně. Abych jen koupil tuhle místo, ale je tam docela málo místa, musím říct. Ten záchod, ten mají taky nejlepší, tuším. No, že bychom jim koupili tenhle. Nebo to je ten samý. Není to ten samý. Ha. Takhle. Tak v pohodě. Ty krás, 18 za záchod. What the fuck? Tak jo, tak to dáme sem. A ručník sem, časáky. Ať je to hezky, jakoby, když to řeknu, by založená rodinka. Vlastně časáky ne. Co to je? Kamo, co to je? Jsou nějaký hodiny, ne? A to je tohle co? Jo, to je skřínka, to je vlastně jakoby taková kosmetická skřínka, když to řeknu. A to nevím, co je. To radši nebudu nic s tím dělat. A to vlastně tady nic nepotřebujou, umyvadla ne. Novou, tuhle tu, nevím, proč je to takhle posunutý, novou, vlastně no mají tu, jo, vlastně to mají tu jakoby nejlepší, až na tuhle, že o tom nechci kupovat, ale. Tak, osvětlení, to taky nepotřebujou, hele, maybe, no, mám nápad, maybe. Ale fakt jenom maybe. Že bych jim koupil třeba takhle, jsem takovýhle.
To ne, tyhle ne. Ale chtěl bych jim třeba sem koupit takovýhle nějaký malinkatý, třeba, no to fakt ne. Ale napadlo mě, že bychom jim mohl koupit, co to jmenu, že bych jim mohl koupit třeba, to ne. To se sem nehodí, ale je to hodně pěkný. No, to je takový velký. Dnešní bude takový upravovací, že jim budeme kupovat věcičky, protože už jsem si řekl, že bychom jim mohli koupit nějaké věci, protože že jo, už mají docela hodně. Teda teď už ne, ale měli docela hodně peněz, takže. Takže to si myslím, že určitě. Víš, já jen to koupím, já se s tím nebudu štvát. Ale ne, to ne. Počkat. Ne, tam dám toto. Že ono se tam moc nehodí jako do toho, no. Toto je jako i moc velký. Ha, taková lampa, ty ne. Ne, tam nechám toto. Tak. A co bychom jim ještě mohli koupit? To je nejlepší dvojsedačka tohle, že jo, tuším. Ne, tohle je nejlepší dvojsedačka, ale to je takový až křeslo už. Čeká, to je plus dva. To je taky plus dva, no, tak to nemá cenu jim to kupovat. Protože je to to samé v podstatě. Nemají tady někde tohle, to mě nějak netrápí. Tohle to na to kašlu, křesla to ne. Novou televizi to v podstatě nepotřebujou. Takže na to taky kašlu, já si šetřím na tuhle. Teda šetřil jsem si na tuhle. A tady nic vlastně nepotřebujou, pracovna. Tady taky nic, to na to ne. Tady to taky ne, to taky nic. Knihovnu maj, to nic, dětský pokoj ještě ne, tak možná grill nějaký. Možná, je to je docela dobrý nápad, ale nějaký ten grillek. Že by si takhle koupili, sem takhle. Třeba. A to je celý nápad. A venkovní posezení, a že by tady měli třeba kůdle. Ne, to ne. Ale vlastně víš co? On by nebyl úplně tak špatný nápad. Víš co, že bychom jim, jakoby, že bych jim to dal třeba to úplně do pryč. A toto, že bych jim dal třeba takhle sem. A to zase ne, počkat. To třeba sem, víš co? Že bych to dal třeba sem takhle ten grill. To jsem ne, počkat. Ne, já jsem debil. Debil, tady byl. Grill, jo, tady. To zase ne, to je takovej obyčej. No, jakoby není, no. No, abych jim chtěl koupit tenhle, že ten je už takovej, ne, no. To taky ne, to, co? To taky určitě ne, si myslím. Tady takovej, nevím. Ten je takový jako klasický mi přijde, on je klasický, jako i normální. No, prostě tohle. Tak a ty budeš prodávat oběd, víš co, hamburger? Ne. Ne, co děláš? Jo, no běž. Tak, běž, běž, běž. A ty totiž kámo, víš co, co on dělá? Jo, on je v práci, že? Jo, nebo je. Tak a víš co, ty si dáš kámo? Si dáš nějaký. Tady jsou samý čaje, jako. Možná tohle. A nějaký ještě. Jahodovaleté. Jo, v pohodě. Tak jo. Víš co, protože ono jí to pak jakoby udělá, když to řeknu, bude takovou jakoby méně ospalou, takže. Takže to bude pak lepší. O, velmi dobrá, hej, ty budeš kuchařka, bro. Takže ty až přijdeš domů, no tak to si sežer, ty jo, třeba. Tak tu uděláš tohle, potom uděláš tohle, man. Li. A ty totiž opravit to už nemůžu, co? Ne, tak počkej. Lepší dovednost vaření. To je za 600, to je takhle. 900 to libově, kámo. Jako fakt pár dní. A budete mít zase ty peníze, co jste měli před chvilkou. Když jsem vám začal nakupovat jako debil.
Tak jo. A co to je teda, holka? Kluku. Ty prohlédnu se zrcadla. Ježíš, ty jsi nějaký estet, nebo nevím, jako. Co ty teda? Jo, tohle, jasně. A... Jo. Povídat si. Teď ne, víš co. A ta. Počkej, to dáš tady uschovat zbytky totiž, potom to uklidíš. A... Tak, toto si to doděláš. Vylepšit. A tohle si to vlastně nemůžeš, ne? Můžeš to ne. Tady to dáš, víš co, vylepšit. Hej, kámo, to budeš takový domácí instalátor. Klidně to řeknu, víš co. Takový domácí instalátor. Tak mi to nevadí, ale jako upřímně, že takový. No, tak dělá ten záchod, prosím tě. Tak, holka, kluku teda. Uklidit? Vůbec. Co? Mágo docela. Tak, uklidit, uklidit. A tady to totiž dáš. Že četovat. Četuj si s někým, víš co? Ne. Nebo dej psa, jdi si psa. Ne, to ne. Třeba víš co, četovat s někým, no. To je úplně jedno s kým. Tak, jí někdo volá. To vůbec nevadí. A tady zatím pracuje. Jako stejně to nechápu, víš co. Proč tak vezmeš? Hej, už zase? Tak to teda počkej, tak to se ti dá další... káva. Počkej, ona jde do práce, ale... Nejde, tak v pohodě. Káva... sojová káva... Vypít, tak. A doděláš to, holka. To z toho doděláš, jako. To bychom si takhle nedomluvili. Co to je? Vidíš to, nejsi, znamená, jsi úplně v pohodě. Tak jo, já jednu zabiju. Doslova. Tak použít, potom si budeš vos prchovat a nemůžeš spát, protože máš ten kofein v sobě. Fajné. Tak pojď. Neděláš to na... Zvládneš. To zvládneš, ti věřím. Že jo, no jistě, už to budeš mít. Co to je? Libově. A tohle z toho, to ti možná může splnit. Třeba se ti to jednou povede. Ale ještě 48 minut. Tak já nevím, tak můžeš se třeba mezi tím, víš co? Prolenu se zrcadla. No jasně. A mazej spát. Tak. Ha. To je vonče. A co ty? Ty půjdeš teď na záchůdek? Co? Jo, to je ta muzika, jasně. Běž na záchůdek. Běž si dát něco rychlého, lupinky, víš co se třeba, nebo počkej. Co rychlé jídlo, jídlo z mikrovlnky a popry spát. Hochu. Hošánku, hošakovej. Hošakovej? Co to je? Nevím, nevadí. Já doufám, kámo, že to stihne, ale no, tak se když tak předtím napije kofeinu, no, než půjde do práce. Who cares? Jako, no, to není sranda, víš co, ale on spí do 10, jako. Počkej, proč do 10, když... Na... Ne. Já jsem debil. Počkat. On se, já jsem to zase přenastavil. To nechci. Ne, oni už budou dospělí. Ty krása, to ne. Jo, zapojď to hned. Z toho nemůžu mít žádný postih, ne, že to platí takhle, jakoby. Snad. Tak jo, a ty teda, proč se sprchovat? Hele, a ty to umíš opravit? Zkus to opravit. Je to docela zajímavé, jestli to umíš. Tak.
Mě to docela zajímalo, ale jako jestli on to víš, co třeba umí. A takhle jako. Že on se teď zlepší tu dovednost, že jo? A počkej, a co ty máš za problém, holka? Co ty chceš jako? Máš hlad? No, tak se něco dej, ne? Jasně. A co on, co on, co on? Pětku? Vylepšit před... Pět, jo, vylepšit pět předmětů. Hej, co děláš, kámo? To by hrabeno má. Vůbec víš, chceš se osprchovat. Tak, a co ty? Ty... Hej, ale maze, jako. Jdeš za chvilku do práce, víš je tam. No. A jako, co teď budeš dělat, ha? Ha? Co tam dělá? Opravit, já jsem dal opravit. No tak to má zajímavé. Jdi třeba víš co tohle. Ale chápeš, jako já to nechápu tohle. Mazej. Já jsem debil, já jsem... Nie, je dobrý. A... Co to je dneska povýšení, to nevím, jestli ti můžu splnit, víš co. No, já to zatím nechám, tohle, takhle to tam, jakože to, tohle, tohle, to, takhle to. Připravit jídlo, ale tu máš docela náročný přání. Tak budeš na záchod, potřebuješ totiž na záchod. A počkat, ale já jim koupím lepší to, zrcadlo jsem. Koupil ne tady. Nějaký lepší, víš co, že to je takový za 30 jako similonů, no, za 50, pardon. To je takový, nevím, víš, ale taky. To se sem docela hodí, tak. Takže běž na ten záchod. Potom nevím, co budeš dělat. Potom to teda... Jo, vím, co budeš dělat. Tohle. Co tohle bylo? Měnit vylepší kvalitu jídla za ohnězdorný. No to jo, vylepší kvalitu jídla za samočistící. Nebo... Ale ne. Ale tadyhle víc, co je důležitější. Klidit. Klidit. Jo, tohle. Tak. A tím pádem teda, co teď budeš dělat dál? Jo, ty tam to opravuješ, nebo vylepšuješ, dobře. A tím pádem tohle si to bys taky mohla. Tak. Tak pojď. To zvládneš, ne? Někdo klepe? Ne, to dělá ona asi ne, jak tam to upravuje asi, asi jo. Čím to je? Já tohle bys taky mohla uklidit víš co, jako nechci ti říkat jo. Tak, teď jdeš dělat tohle. Kecáš! Libově jste odehráli zápas Brous. Kolik? 9000 už mají. Not bad. Ne. Co ty budeš teď dělat, dochu? Ty budeš, teď ještě říkám, dát si sprchu, víš co? A potom? Potom nevím. Potom budeš se dívat na televizi. Potom budeš spát. Asi jo. Tak mazej. Co ty, holka, jak ty jsi na tom? Tu budeš mít, jo, ty jsi ve čtvrtce, ani ne, kámo. Tak to teda makej, ale... Máš co dělat, jako. Tak jo. Jsem docela šťastný, já si myslím, že jo. Co? Co to je? Jo, pětka, má narozeniny. Co jako? No, jsi dospělá, jako nebuď moc šťastná, víš co. Co vůbec nezměnila? Ej, jako já nechci říkat, ta vůbec se nezměnila, víš co. Senior, kámo. A co on? On bude mít až teď někdy. Teda, ne až, ale teď někdy prostě, jakoby s ní. Ej, počkej, co děláš? Jdi to uklidit. A potom, to by to docela všechno klesá, koukám dolů, jako. A já koukám, nahrám už docela dlouho. No tak asi teda to tady ukončíme. Ježíš, on taky. Obojím, obou hrabe koukám.
Otázky to. To je fakt úžasný, jako nechtěl bych být už dospělý, no. Tak jo, co ty holka? Ty normálně víš, co ty tady má chcípat pomalu. Takže tohle, tohle. Potom dát si rychlý jídlo, víš co? Jídlo z mikrovlnky. A potom půjdeš spát. Tak, makej. To máš za chvilku v podstatě hotový. Tak. No. Aby spát. Si jídlo. Až za minutu. Ani ne. Až za pár vteřin. Tak, no, obejdi si ten barák, že jo, proč ne, že jo. Tak a... No. Takže já bych to tady asi ukončil tento díl, protože už to má přes 35 minut, si myslím. Takže já to tady ukončím a doufám, že se vám tento díl líbil, pokud tady nezapomeňte vohnadit lajkem a pocit informace o dalších dílech, tak dejte odběr nebo subscribe. A já se nás budu těšit u dalšího videa, takže adios.